Úryvek z knihy Sergeje Lazareva Pozemské štěstí. Kniha Diagnostika karmy, část třetí. Jedna má pacientka poctivě přiznává: Jsem ochotna přijmout jakoukoliv nepříjemnost, ztrátu, přírodní katastrofu i každou pohromu. Jak mám ale přijmout to, že z nejbližšího člověka se vyklubal zrádce ani čema? který člověka dokázala rozněvat tak, že se mu ani žít nechce. Toho mám mít pořád ráda? Myslím si, že ještě před několika lety bych s ní souhlasil. I pro mě samotného je často těžké přijmout ty pravdy, ke kterým jsem dospěl. Ale dnes jsem jí už mohl odpovědět. Tak se staňte zvířetem a tyto problémy mít nebudete. Proč zvířetem? zeptala se zaraženě protože cit lásky funguje vždy podle stejných principů. Když se člověk příliš připoutá k zemi, zachvátí ho agresivita a cit lásky začne odumírat. Program se automaticky utlumuje opačným programem. Chceme-li naši lásku této vnitřní a nenápadné agrese zbavit, musíme uplatnit agresivnější a zřetelnou. Tato vnější agrese k nám přichází v podobě přírodních katastrof, Pohrom, nehod a neštěstí. U zvířat se tak děje přímým rozpadem fyzické schránky, kdežto u lidí se nejdřív spouští jemnější mechanismus. Nerozpadá se hned tělo, ale struktury biopole s tělem propojené. Rozpadají se vnější emoce. Schopnost oddělit pocity provázané s tělem od citu Nejvyššího, tedy od lásky, která není spojená s ničím pozemským. V tom spočívá rozvoj člověka. Schopnost přijmout rozpad těla a emocí, které s tělem souvisejí, je schopností zachovat lásku v duši. Je třeba pochopit, že z vnitřního odporu proti této zákonitosti se rodí agrese, která cit zabíjí. Agrese je lepidlo, které přilepí formu na obsah. Vše pozemské a hmotné nalepí na cit lásky. A teď si představte, že se vaše duše znečistila agresí, že ale několika situacemi, které poškozují vaše tělo, je přece jen možné se této agrese zbavit. Jeli ovšem znečištění hlubší a v jemnějších energetických vrstvách, duše se nedokáže očistit ani smrtí, ani nemocí, ani jiným neštěstím. To vyžaduje daleko virtuóznější, možno říci mistrovský zásah. Toho je schopen jedině blízký člověk, prostřednictvím kterého jsou zasahovány naše nejjemnější a nejcitlivější struny. Schopnost zachovat v sobě lásku i za takových okolností očišťuje duši daleko účinněji než desítky smrtí, úrazů, zvrzačení a nemocí. Zkrátka, schopnost zachovat cit lásky i v duchovních mukách nám přináší možnost povznést se na vyšší stupeň rozvoje než na jakém stojíme dnes. Je to neuvěřitelné, ale můj manžel přestal pít, vyprávěla mi jedna pacientka. To je naopak přirozené. Zbavila jste se ve svém podvědomí programu agrese. Ten byl vyvolán žádlivostí, tedy touhou učinit smyslem života milovaného člověka, rodinu a osud. Pochopte jednu prostou věc. Karma příbuzných je schodná. Alpění na pozemských stacích je u muže a ženy také podobné. Čím větší je odsouzení a pohrdání manželem, tím rychleji ho potopíte a pak tonete společně s ním. Čím hlouběji se očišťujete, tím rychleji zachraňujete jeho i sebe. Vnitřní stav ženy do značné míry určuje i chování muže. Slyšela jste někdy výrok, Ušlechtělá žena se nepozná podle toho, jak se chová, ale podle toho, jak se k ní chovají muži. Tedy taktické chování muže určuje žena, kdežto strategické chování ženy muž. Vnitřní i vnější stav rodiny závisí tedy na obou. Jeden muž se mi svěřil se svým problémem. Nějak mi to s dámou mého srdce nevychází. Zpočátku bylo všechno v pořádku, ale teď darmo mluvit. Opustit ji nemohu, ale po jejím boku se trápím. Odpověděl jsem: Uvnitř jste člověk velmi žádlivý. Teď se všechno docela usadilo, ale v mládí jste si vypěstoval v duši příliš mnoho agrese. Čím silněji se k ženě připoutáváte, tím silnější je vaše agrese a její agrese následně také vzrůstá, protože ona je taktéž žádlivá. Proto byste měl udělat dvě věci. Za prvé, musíte svou duši očistit od žádlivosti. Za druhé, nenuďte tělo konat, když samo nechce. Periodickými poklesy potence se netrapte. Vše živé se na své pouti životem pohybuje jakoby ve vlnách. Podle sinusoidy. Nenuďte tělo do práce, když nezačala pracovat vaše duše. Se svou dámou se stýkejte dál, ale sexuální chvilky pominíte. Máte na mysli jen platonický kontakt? Ano, ale předtím se rozhodně zbavte své žádlivosti. Za několik dnů se v mé ordinaci zastavil znovu. Modlil jsem se celé dva dny. Přehodnotil celý svůj život a vší agrese jsem se zbavil. Pak jsem se setkal s dámou svého srdce a rozhodl jsem se být zdrženlivý. Chtěl jsem pouze duševní potěšení. To byste nevěřil, co to se mnou udělalo. Řekněte mi prosím. Když svou vnitřní agresí druhého provokuji k tomu, aby mi ukřivdil, aby mě urazil a ponížil, tedy ho vlastně ponoukám ke hříchu. Znamená to, že musím prosit Boha o odpuštění za to, že jsem svou vnitřní nedokonalostí někoho jiného dohnal k pokušení? Ano, odpověděl jsem. Takže mám prosit o odpuštění za jiného člověka, jehož jsem uvrhl do hříchu? Ustraně jsem na něj pohlédl. Víte, podle všeho máte pravdu. Kapitola Smilstvo Někdy se rozhovory s pacienty mění ve filozofické debaty. Abychom člověka vyléčili, musíme změnit jeho pohled na svět, což je složitější, než prostě jeho život popsat a říct mu, za co se musí modlit. Tak vy říkáte, obrátila se na mě jedna žena, že když muž ženu podvádí, hádá se s ní a nechodí domů, tak ji vlastně léčí. Ale po čem to vlastně voláte? Co pak i takhle není dost rozvrácených rodin? Vy jste to nesprávně pochopila. Když má člověk gangrénu, je třeba mu nohu amputovat. Ale přesto to musíme chápat jako způsob jeho záchrany. To ale neznamená, že volám potom, abychom nohy amputovali všem. Já jsem odborník na vředy, na duševní špínu, která způsobuje lidské choroby. Vše, o čem mluvím, je donucovací metoda pro očistu lidské duše. Nakolik jsme schopni takovou očistu akceptovat, do té míry se naše duše dokáže očistit. Rozvoj lidstva začíná nucenými metodami očisty. Okolní prostředí lidstvo zabíjí, ponižuje a láme. Pokud lidstvo je schopno něco takového uvnitř přijmout, znamená to, že není hnáno prostředím, ale kráčí ku předu samo. Dobrovolné očištění je v první řadě vždy směrováním k Bohu a touhou po sjednocení s ním. Je to směřování k duchovnímu sebezdokonalení. Etapa omezování tuže ptěla, abychom dopřáli více prostoru našemu duchu. A co když má žena impotentního muže a opatří si milence? Je to smilstvo nebo ne? Abyste byla schopna si na tuto otázku odpovědět sama, musíte se nejdřív zorientovat v mé soustavě doporučení. Pokusím se vám ji stručně přiblížit. Člověk plní dvě základní funkce přijímání potravy a rozmnožování. Na první pohled se to zdá být v pořádku. Ve skutečnosti je však tato základní charakteristika nepřesná, protože člověk v sobě nese tři základní funkce. Za prvé, lásku k Bohu a teprve pak jídlo a rozmnožování. Dřív se člověk před jídlem pomodlil. V pravidelných intervalech se instinktivně vzdával potravy a sexuálních rozkoší proto, aby blokoval základní body ulpívání na zemi. Kult jídla a těla vede k postupné fyzické i duchovní degeneraci. Obzvlášť nebezpečné je holdování sexuálním požitkům rodiče, kteří ulpívají na těle, okrádají duše svých dětí a přeorientovávají jejich přirozenou touhu po duchovnu na pozemské potřeby. Jakmile se tento proces přestěhuje do podvědomí, vede rychle k degeneraci celého rodu. Až do desátého století se úzkostlivě dodržovala priorita duchovního před pozemským. Od této doby křesťanství prioritu ducha narušovalo takže se světem začaly šířit pandemie. Zejména v renesanci, 14. 15. století, se vše, co lidstvo nahromadilo v předešlých 13. stoletích, realizovalo v pozemských formách. Pozemské a božské bylo postaveno na stejné první místo. V době rané renezance ještě převládají biblické náměty. Jen je tu patrný obdiv vůči všemu pozemskému, co souvisí s božským principem. Pro pozdní renezanci je však již typický kult jídla a těla. Pro renezanci je příznačná nejen erupce umělecké tvořivosti, ale i nadmíru uvolněné mravy. A hned také přichází blokace ve formě syfilitidy, kterou si evropané přivezli z Ameriky. Proces ulpění na pozemských radovánkách a touha povýšit lásku k tělu nad lásku k Bohu Vstupují do podvědomí již déle než jedno století. Dnes ovšem stejný proces probíhá daleko rychleji. V 60. letech 20. století propukla na západě sexuální revoluce. V zápětí došlo k průniku příslušného programu do podvědomí a již uprostřed 70. let dochází v karmě lidstva k blokování formou AIDS a faktickým zánikem klasické rodiny. To je ostatně jedním z důvodů aktivace islámu, jehož postoj k lidskému tělu je dosti přísný. V islámu existuje mohutný program ponižování žen. Naše Země je z energetického hlediska pro nás všechny matkou, a slunce zase otcem. Program ponížení žen je programem ponížení všeho pozemského. Z tohoto pohledu se islám i další východní náboženství stávají protiváhou k západní civilizaci, která příliš posílila aspekt pozemských hodnot. Energetický systém duchovních hodnot pracuje naprosto bezchybně. Čím silněji by západní civilizace ulpěla na pozemských statcích, tím zákonitě silnější musí být narůstání agrese vůči všemu pozemskému. Tento proces by mohl vyvrcholit naprostou zkázou pozemského světa, například v jaderné válce. Může se to sice zdát zvláštní, ale tato situace je řešitelná a to jediným způsobem. Návratem západní kultury k prioritě duchovních hodnot a duchovní výchovy. Ponížení ženského principu, který je symbolem pozemského materiálna, se vyvinulo ze zboštění a absolutizace mužského principu, Tedy principu duchovního. Dříve k rozvoji docházelo prostřednictvím střídavého ponížení těchto dvou principů. Dnes se však amplituda ponížení natolik zvětšila, že by to mohlo skončit všeobecnou záhubou. Spirálu je třeba nahradit dvojitou spirálou, tedy stavem, kdyby nebyl preferován ani princip pozemský, ani duchovní, ale došlo by k jejich dialektickému propojení. A tím v zestupu na vývojově vyšší úroveň. Při pohledu na ženu vidím, že mi už přestává rozumět. Ustal jsem a znovu se vrátil k původnímu tématu. Pokusím se vám vše vysvětlit na následujícím příkladu. Obrátila se na mě žena s klasickým problémem. Její sedmnáctiletá dcera se dostala do nepříjemné situace. Zamiloval se do ní mladý muž, který chtěl z nešťastné lásky spáchat sebevraždu. Matka z toho byla zoufalá a nevěděla, co si počít. Řekněte mi zeptal jsem se jí A nechtěl náhodou vaší dceru někdo znásilnit? Velmi ji to překvapilo. To rozhodně ne. Proč se na to ptáte? Vypadá to tak, že vaše dcera vzbuzuje sexuální touhy v každém mladém muži. Ona si to sice neuvědomuje, ale láska k sexuálním slastem a mužům je v ní mnohem silnější než láska k Bohu. Blokuje se to obvykle velmi tvrdě, s násilněním, pohlavní chorobou, nemocemi ženských orgánů či neplodností. Snaha toho mladého muže vzít si život svědčí o tom, že její program už překročil kritickou mez. Dokud se její emocionální vnímání světa nezmění, jsou její vyhlídky na šťastný život, šťastnou rodinu a narození zdravých dětí mizivé. Ale lze se toho nějak vyvarovat, nebo ne? zeptala se matka. Samozřejmě. Vždyť jak v minulém životě, tak i v tomto jste jí toto vše předala vy sama. Ještě před jejím početím jste si při pohledu na muže v duchu představovala, jak se s nimi milujete. Neustále jste v sobě formovala program sexuální přitažlivosti k mužům. A navíc jste po dlouhou dobu měla vnitru výhrady vůči manželovi. Jinými slovy jste dlouhodobě roztáčela kolo, které teď na oplátku roztáčí jak vás, tak dceru. Musíte celý svůj život v duchu prožít znovu. Modlete se a proste Boha o odpuštění za všechny okamžiky, kdy jste byla na manžela uražená a odsuzovala ho. A také proste o odpuštění za to, že jste tolik let soustředovala všechny své city nikoli k duchovnímu, ale k pozemským statkům. Proste, aby vaše děti a vnuci byli zbaveni touhy učinit tělesný požitek cílem a hlavní radostí života. Zmrkl jsem a pohlédl na svou pacientku sedící vedle mě, které jsem vyprávěl tento příběh. Příklad zkrátka vždy působí lépe než jakékoliv přesvědčování. Vraťme se ale k tomu, čím jsme začali. Často se na mě obracejí muži, kteří se začínají potýkat s impotencí, nebo o intimní vztahy s manželkami ztrácejí zájem. Příčina ovšem zpravidla netkví v nich, ale právě v jejich manželkách. V ženě se rozrůstá podvědomé lpění na sexuálním požitku a to jí může přinést buď těžkou chorobu, nebo dokonce smrt. Nucená blokace pak obvykle vypadá takto. Buď ji manžel nakazí pohlavní chorobou, nebo manželku trvale podvádí a tím ji ponižuje jako ženu, nebo si najde práci, při které je málo kdy doma. Když tak neučiní, jeho potence klesá. Čím méně ho žena odsuzuje a čím méně výhrad vůči němu má, tím víc má šanci, že se vše vrátí do normálních kolejí. A naopak, čím víc pociťuje výhrad a ukřivděnosti, tím méně si muž jako své ženy bude hledět a tím menší zájem bude o ní mít. Chtivé ženy dostávají impotentní muže, nebo se z nich stávají v životě prostitutky, aby se tak zbavili touhy po slastech těla. Proto schopnost vyvarovat se názků na osud Jakmile je nám něco odepřeno a nepromarněné síly věnovat rozvoji ducha, když už nemáme možnost je věnovat tělu, je schopností být zdravou ženou.